Vítejte na procházce Frýdlantskou rezidencí. Hrad a zámek Frýdlant se tyčí na čedičové skále nad řekou Smědou. Tento rozlehlý a architektonicky pestrý komplex, skládající se ze středověkého hradu a renesančního zámku, patří k nejvýznamnějším památkám v Česku. Hrad byl pro turisty zpřístupněn již roku 1801, čímž se stal prvním hradním muzeem ve střední Evropě. Kromě obvyklých sbírek zámeckého nábytku a vybavení je součástí expozice také rozsáhlá sbírka zbraní, dýmek, ojedinělá vrchnostenská kancelář, dětský pokojíček, zámecká koupelna nebo dochovaná kuchyně. Hrad byl vybudován kolem poloviny 13. století. V roce 1278 získali panství Biberštejnové. Koupili jej za 800 hřiven stříbra. Na Frýdlantsku pobývali téměř 300 let. Významně se podíleli na vybudování mohutného hradního paláce. V letech 1558 až 1620 patřil Frýdlant rodu Redernů. Ti pokračovali ve zvelebování panství. Byli to zdatní hospodáři a válečníci. Jejich dílem je i výstavba nového renesančního zámku a kaple. Mezi lety 1622 až 1634 patřil Frýdlant Albrechtu z Valdštejna. Koupil jej za 150 000 zlatých. Zejména v době 30leté války došlo k velkému hospodářskému vývoji. Valdštejn vedl své bitvy tak, aby se nedotkli jeho panství, i proto získal Frýdlant přídomek Terra Felix, v překladu šťastná země. Veškeré produkty podaných šly Valdštejnovu vojsku, takže lidé měli odbyt toho, co vyprodukovali, a Valdštejnovo vojsko pak mělo vše, co potřebovalo. Patrně fámy a zlovůle jeho nepřátel rozšířili zvěsti, že se snaží získat pro sebe českou korunu, a proto začíná jednat se Švédy i jinými odpůrci Habsburků. Což se mu nakonec stává osudným a Albrecht z Valdštejna je zavražděn v Chebu 25. února roku 1634. Pozdější průzkumy jeho ostatků však prokázaly, že trpěl pokročilým stádiem syfilidu. Díky vraždě zemřel tedy asi jen o pár týdnů dříve. Po Valdštejnově zavraždění získali od císaře Frýdlant Galasové. Ti rozšířili severočeské panství ještě o Lemberg a Grabštejn. Rod Galasů vymírá roku 1757 po meči. Majetek převádějí na Kristiána Filipa z Klamu pod podmínkou, že zůstane zachováno rodové jméno Galasů a alespoň část erbu. Čímž vzniká nová rodová linie klan Galas. Syn Kristiána Filipa, Kristián Kryštof, nadále zvelebuje otcem založené lázně Lidverda. Jejíž léčebné prameny pomáhají dodnes. Jeho manželka se osobně znala s Ludvíkem von Beethovenem a on sám jí dokonce věnoval i 2 své skladby.
Nejznámější osobností tohoto rodu je bezpochyby hrabě František Klamgalas, šlechtic ducha a muž činu. Umírá v nedožitých 76 letech na mozkovou příhodu. Po sobě zanechává 7 dcer. Nejstarší Klotilda pobývala na zámku až do roku 1945, kdy jí byl na základě Benešových dekretů zámek zkonfiskován. V současné době je hrad a zámek Frýdlant státní a spravuje ho Národní památkový ústav. Od roku 2001 je Frýdlant také národní kulturní památkou. Jedním z hradních interiérů je i tato jídelna. Je zde bohatá sbírka cínového nádobí. Mezi zajímavé exempláře patří toto lavabo, kde si šlechta po konzumaci jídla umývala ruce. Chladné i palné zbraně. Ve frýdlantské zbrojnici jich je několik. Mezi nejvzácnější patří husitské zbraně z 15. století nebo slavnostní děla. Nalezneme zde však i bohatou sbírku mušket.
Alabastr je druh sádrovce. Tato alabastrová váza je bohatě zdobená. Alabastr se vyjímá také svou vysokou pevností. Vrchnostenská kancelář mimochodem jeden z velmi ojedinělých interiérů. Zde úředníci sepisovali, až se jim z husích brk kouřilo. Zámecká kaple je zasvěcena svaté Anně. Přístupná je z hradu krytou chodbou a navazuje na novou budovu zámku. Korpus osmiboké kazatelny zdobí deskové obrazy evangelistů. Stropní výmalba má připomínat noční oblohu. Varhany z roku 1874 byly zakoupeny na vídeňské světové výstavě. Sgrafitový pás poukazuje na výjevy ze života Krista od jeho narození přes ukřižování a zmrtvých vstání.
Na tapetách v chlapeckém pokoji jsou motivy karikatur ze soudobých satirických časopisů. Jedním z nich byl i oblíbený časopis Charivari. Dámské pokoje jsou ve většině laděny do modré a bílé barvy. Jedna z místností je také vyzdobena jako polní stan. Dámská jídelna je však do 3/4 obkládána dřevem. Květinový salon je asi nejkrásnější místností na zámku. Tapety, závěsy, čalounění nábytku i štukatura na stropě mají stejné, tedy květinové vzory. Enfiláda znamenala nejen funkční, ale i optické propojení jednotlivých za sebou řazených místností. Pokud jsou všechny dveře otevřené, vytvoří efektní průhled. Zámecká koupelna z přelomu 19. a 20. století je jednou z mála zachovaných v Česku. Je vrcholem tehdejší hygieny. Kromě vany s teplou i studenou vodou a bojlerem je zde i splachovací toaleta, parní lázeň nebo na zakázku vyráběný porcelán.
Biedermeier je umělecký směr a životní styl první poloviny 19. století typický pro měšťanskou kulturu německy mluvících zemí. Tato místnost je vytvořena pro názornou představu. Zámecká obrazárna skrývá díla například od Karla Škréty nebo Václava Vavřince Rainera. Pokoj však přímo vybízí svým prostředím třeba k popíjení čaje. V dětském pokoji je na první pohled znát, že hrabě František měl 7 dcer. Jejich domeček pro panenky by chtěla mít i dnes kdejaká holčička. Koblížek byl jednou z nejoblíbenějších hraček Františkových 7 dcer. Pánské patro, zdejší piano nobile nebo také vznešené patro je označení pro první patro šlechtických sídel, ve kterém je umístěna sestava reprezentativních prostor. Soukromé pokoje hraběte se skládají z pracovny a ložnice. Na ně volně přiléhá přijímací salon. Ten je až ke stropu deštěn, neboli obkládán dřevem. Strop je zde štukovaný a jemně zdobený zlatem. Knihovna, kam si nechal hrabě donést asi své nejoblíbenější knihy. Modrý salon je centrem patra. Modrá barva byla oblíbenou barvou rodiny Galasů i klan Galasů. To se promítlo i do tohoto sálu.
Erbovní sál nese na stěnách erby všech majitelů zámku. Sloužil ale spíše pro zábavu pánů. Pánská jídelna je opět do 3/4 deštěna dřevem. Na stole je anglická kamenina. Koberec v místnosti má perské motivy, pravý perský to ale není a byl vyroben ve Vratislavicích nad Nisou. Kamna v místnosti jsou bohatě zdobená a patří k nejpohlednějším na zámku. Zámecká kuchyně, která je jako jediná u nás dodnes funkční, jednoduše rarita. Kuchyně má i největší sbírku velmi zachovalého měděného nádobí v České republice. A na funkčních kamnech s 5 pecemi se dá vystrojit opravdová hostina, kromě té je zde i udírna nebo grill. Ve své době byla kuchyně výkřikem pokroku a kvality. Zámecký park započal svou historii teprve v 18. a v první polovině 19. století. Hradní vrch byl ještě na počátku 18. století holý a pásly se zde ovce. S velkorysým plánem na zvelebení celého zámeckého okolí přistoupil až Kristián Kryštof Klam-Galas, hlavní zásluha ale patří jeho synovi. Snaha zblížení s přírodou a její nenásilnou přeměnu v duchu doby dala svažitému terénu ráz přírodního parku. Byly v něm dobudovány pěšiny, umožňující promenádu okolo hradu a vysázeny stromy. Řeka Smědá, která zámek obtéká, zásobuje i zámecký rybník.
Po druhé světové válce, kdy byl znovu otevřen veřejnosti i zámek, a to jak dámské, pánské a reprezentační místnosti, tak i kastelánské křídlo a samozřejmě i hrad, navštěvují Frýdlant ročně tisíce návštěvníků. Za návštěvu stojí nepochybně i dobové akce, které správa zámku připravuje během celého roku, a to i mimo sezonu. Pravidelnou a velice oblíbenou akcí je i jazzový koncert na nádvoří zámku, audience Albrechta z Valdštejna nebo každoroční hradozámecká noc, která je vždy závěrem letní sezony.